Krásný den, vítám vás u nového videa, tentokrát už jsme u druhého videa tohoto roku, roku 2022, ale ještě se naposledy ohlédneme za rokem předeším, vlastně ne naposledy. Ještě se budeme ohlížet párkrát, ale prostě tak. Po druhé se ohlédneme za prosincem 2021, a to konkrétně s knížkami, které jsem buď dostala jako dárky vánoční, nebo jsem si je koupila, anebo jsem je měla jako recenzní výtisky. A jsou to teda všechny mé knížky nasyslené za prosinec. Tak půjdeme rovnou na ně, protože tu mám docela velkou kupu. Jako první kniha, na kterou jsem netrpělivě čekala, neskutečně jsem se na ní těšila. A myslím, že jsem se na ní těšila celý rok, možná díl. To nechci vám tady něco věšet na nos. Ale je to Rytmus roku s Hankou Zemanovou. Ha, pane bože. Hanka Zemanová je... Teď ale nevím, jak ji úplně popsat, ale je to prostě skvělá žena. Je to žena, která dokáže žít v rytmu ročních období, dokáže naplno využívat dary přírody a tohle všechno shromáždila do jedné docela obsáhlé knihy. Jsou tam nejrůznější recepty, ale zároveň i zamyšlení k jednotlivým třeba ročním obdobím, nápady na to, jak využívat přírodu, co nejvíc to jde, jak nepoužívat krávoviny, které jsou dovezené přes půlku světa, jak je to s pesticidy a tak. A je to hodně přírodní záležitost, je to o darech přírody a prostě je to krásné. Rytmus rodiny, to je jiná knížka. Rytmus roku je určitě kniha, která se mnou teď chvíli pobude a já ji budu studovat a prohlížet a zkoumat. Tak. Pak tu mám ještě dva recenzní výtisky. Tentokrát jsou to knížky z nakladatelství Meandr, které se mi ohromně líbí a už se na ně moc těším. Bábu bedlu, což je první knížka, mám dokonce už rozečtenou. A Johanka se na ní moc těší, že si ji přečte taky, protože ta tématika je podle mě skvělá. A já, protože bych to asi neřekla lépe, tak vám přečtu kousek té anotace, protože ta vám toho řekne mnohem víc. Jsem přečetla anotaci, pozor, tak vám to musím ukázat. Děti se mohou ve všech dobách a na všech místech ocitnout v nejrůznějších nebezpečích. Existují ale bytosti, které jim pomohou tak, že si nakonec dokážou poradit i sami. Jednou z těchto záhadných bytostí je bába bedla, napůl žena, napůl houba. Objevuje se vždycky tam, kde jsou nějaké děti v nesnázích. A teď pomáhá v Jeseníkách na konci druhé světové války dvěma německým holkám, z nich jedna je navíc židovka, českému klukovi a mladičkému ruskému vojákovi. Děti díky bedle poznají, jak to vypadá dole v říši podhoubí a naučí se rozlišovat dobré od jedovatého. Zjistí, že nejlepší způsob, jak se zlu vždycky ubránit, je držet spolu. Výjimečná autorka románu i poezie pro dospělé Markéta Pilátová vypráví dětem další úplný příběh, blablabla, to už není tak důležité. Tak. Ale jenom prostě, abyste věděli, vážně se mi to moc líbí a styl té autorky se mi líbí, že i čitelný hezky tak jako utíká a řeknu vám k tomu víc, až to konečně dočtu, ale myslím si, že tento měsíc 100%, protože to je raz, dva. Tak, no, pak tu mám jednu krásnou knížku, je to třetí, volně navazující a zároveň závěrečný díl od Emmy Pecháčkové a to je The Peep Pap Pop, což je knížka, která navazuje na, první byl Holub Kolumb, pak byl Pilot Pírko, a pak je The Peep Pap Pop. A zároveň k tomu, že to tady říkám docela často, tak Bětuška je takový náš malý ornitolog, takže jako knížka o ptáčcích. A skutečně ty předešlé dva díly máme přečtené, moc se nám líbily. Moc se mi na tom líbí, že vždycky je tam nějaká konkrétní informace, která je podle pravdy a je tam zakomponovaná do nějakého fantazijního příběhu. Takže na to se skutečně moc těšíme. A z holubí road movie se stává rodinná sága. Takže na to se vrhneme hodně brzy. Pak tu mám knížku, kterou... Pane bože. V podstatě to byl dárek lomeno recenzní výtisk. Já moc děkuju Teresce. A je to Babička. Tohle je nejnovější české vydání Babičky, kterou ilustrovala Míla Firstová. Teď nevím, jak je to dlouho, ale Míla Firstová má na svědomí i ilustrovanou Kytici. A loni 2021, vydala i Babičku. Takže o Babičce nevím, jestli bych vám měla říct něco více, ale je to prostě nějaká xtá Babička v mé sbírce. Tak, další recenzní výtisk má na svědomí ČBDB a jsou to Esterčiny otcové. K této knížce mám takovou trošičku jako story, nebo jako příběh, jak to řeknu česky. Já jsem si ji objednala na recenzi a ona se mi ztratila po cestě. Někde, nejspíš. No,
A ve chvíli, kdy už jsem si říkala, no tak nic, já si ji přečtu potom z knihovny nebo tak, zjistím si, nebo seženu si ji potom někde jinde, tak ona mi úplně z ničeho nic někde 18. prosince prostě přišla. Skutečně asi po 1,5 měsíci, nebo jak to bylo, měsíc a něco. Takže už jsem v ní nedoufala a nakonec mi přišla. Tak je to příběh o druhé světové válce, příběh židovské dívky vychované v rodině nacistického soudce. Kolegyně už ji četla a byla z ní unešená, takže já se na ní ohromně moc těším. V roce 2021, nebo konkrétně v prosinci, jsem přečetla Čajový Dekameron od Marie Brožové, a to zejména i kvůli tomu, protože Marie Brožové vyšla nová knížka, a to byly Zatoulaní anděle. Maruška Brožová je skvělá žena, je to malířka, ilustrátorka, spisovatelka, taková víla, super baba prostě. No a tentokrát od ní vyšla zase nová knížka, takže jsem si říkala, že když už jsem si koupila novou, tak bych měla přečíst jednu z těch starších. Takže to jsem splnila, mám novou a starší jsem si přečetla. No a pak už to jsou Vánoce, ke kterým jsem dostala 4 dárky. Jeden jsem si darovala sama sobě si. A to je David Attenborough a jeho život na naší planetě. Mé svědectví a vize pro budoucnost. Je to zejména i proto, že Davida Attenborougha si velmi vážím. Je to skvělý přírodovědec, zoolog. Já si to troufám tvrdit, že i do botaniky by dokázal úplně v pořádku mluvit. Je to sir, má prostě, dostal, byl, teď nevím, jestli se tomu říká, že byl pasovaný, jo, ale prostě Alžběta ho povýšila na titul sira. Je to prostě chytrý chlap, který to má uspořádané a celý život se věnuje svému řemeslu a jde to na něm vidět. Zároveň David Attenborough vydal i dokument. Já teď strašně blbě mluvím, jsem si odvykla. Zase jsem asi 3 týdny nenatáčela, jde to slyšet, omlouvám se. Prostě David Attenborough natočil na tohle to samé téma dokument, který v podstatě obsahuje to též, co ta kniha, ale myslím si, že ta kniha bude lepší, jako to většinou u knih bývá. Tak. A je to knížka, kterou si zároveň chce přečíst i Honza. K Vánocům jsem si přála 2 konkrétní knížky od jedné a samé autorky, a to je Louise Maud Montgomeryová, takže jsem obě 2 knížky dostala k mému velkému nadšení. Je to 5. díl Ani ze zeleného domu, který se jmenuje Anin vysněný domov, takže to byla Anička. A potom úplně poprvé v České republice vychází Emily z Novouní, což je další dílo, další sága, bude to několika dílné podle všeho, kterou Louise Maud Montgomeryová kdysi napsala, ale ona do češtiny nikdy nebyla přeložená. Takže máme ohromné štěstí, že tahle ta knížka vyšla. A já se na ní ohromně těším, jako vždy. Ano, a tady dokonce píšu, že je to počátek v češtině dosud nevydané trilogie. Tak. No a potom jsem dostala ještě od Honzových rodičů knížku. Překvapilo mě to, protože oni většinou neví, jakou knihu by mi koupili, a trošku v tom tápou, protože asi je těžké někdy se trefit do knih, které nemám doma, a obzvlášť tehdy, když nemají třeba Booksy, což je aplikace pro ČBDB, a neví, co mám ve wishlistu a co v něm nemám. Ale koupili mi Neskutečný příběh Anešky České, Tajemství od Terezy Dobijášové, a ilustrované je to Petrem Niklem. Já už jsem na tu knížku koukala před Vánoci v knihovně, protože nám přišla, a já jsem si říkala, tyjo, to nemusí být vůbec špatný, protože třeba Anežka Přemyslovna nebo Anežka Česká je moje hodně oblíbená postava historická. Takže jsem velice zvědavá na to, co si o této knížce budu myslet po její přečtení. No a poslední knížka, kterou jsem si pořídila já sama, těsně po Vánocích, já myslím, že to mohlo být někdy právě 27. prosince, a nečekala jsem, že mi stihne do konce roku přijít, protože byly svátky, ale je to knížka od autorky Báry Koupkové, jmenuje se to Bojuj s račičko. Název je úžasný. Koupila jsem si ji proto, protože jsem poslouchala podcast od Vív a ta ji tam měla pozvanou jako hostku. Hosta, hostku. Můžete si to říct, tak jak se vám to líbí více. Bára Koupková je dívka, která se rozhodla odjet do Indie, do ašrámu, a tam se snažila řešit svoje fyzické i psychické problémy, a o tom celém je tahle knížka. A já se na ní ohromně těším, protože ten podcast mě velice bavil. Je to vydané samonákladem, je to ve formě asi deníku. Ani jsem si to neprohlídla pořádně, ale na tu bych se chtěla vrhnout co nejdřív. Ačkoliv je to vlastně knížka, kterou jsem si koupila hodně neplánovaně. A kdyby nebylo toho podcastu, tak o ní vůbec nevím.
Takže, to bylo moje poslední, tady, vyobrazení. To byl můj poslední knižní přírůstek za rok 2021. Mějte se zatím moc hezky. Uvidíme se někdy příště u nejlepších knih a nejhorších knih, což bude takovéto shrnující video pro rok 2021. Mějte se zatím krásně a ahoj.